Dobrý den, já vás všechny zdravím, vítám vás na mém novém kanále a podíváme se, co vás čeká do 2 měsíců. Podíváme se, jaké tady máme energie. Co vás čeká do 2 měsíců. Tak, co vás čeká do 2 měsíců. Čeho se to bude týkat? Máte si všímat nějakých detailů. Možná tady bude podepisování nějakých smluv, nějakých věcí, úředních věcí, takže hlavně si tady číst pořádně to, co podepisujete. Dávat si tady na tohle pozor. Tady bude něco hodně silného. Tady budete potřebovat k něčemu hodně velkou sílu. Ale máte tady na konci studna přání. Takže vy, co si přejete, nebo doufáte v to, nějaké úřední věci vyřešit, nebo ono se tady tohle může týkat čehokoliv, ale je tady studna přání. Tady vám tady tyhle věci vyjdou krásně. Tady jsou vrcholky štěstí. Ano. No, to je moc krásné. Na konci balíčku máme závazek. To moc pěkné energie. Závazek. Možná tady někoho i čeká nový začátek v životě. Možná nějaké zasnoubení. Možná něco takového vás i čeká. Podíváme se. Máme tady kartu vítězství. Kartu vítězství. Vítězství, modré rozhodnutí, která přinášejí veřejné uznání a úspěch. Povýšení, ocenění nebo stipendium. Uvědomte si zázračnou příležitost, chyby pointa. Vyrušení z každodenního života, nespokojenost nebo nuda. Zvrácení ve vlastním světě. Probuďte se. Tady někdo v něčem pořád se trvává, ale proč? No. Děti nebo dětství. Přehodnocení starých snů nebo plánů. Obejmete své vnitřní dítě. Návrat lidí nebo románku z vaší minulosti. Idealizování minulosti. Tady se bude někdo asi nejspíše z vaší minulosti nějak vracet. Ale pro vás tady tyto věci dopadnou velice dobře, protože máme tady kartu vítězství, sílu, studna přání a vrcholky štěstí. Podíváme se, čeho se to bude tady týkat. Je to na cestě. Je to na cestě. Tady přijdou nějaké rychlé zprávy. Vy jste tady v energiích, to vás ničí tady emoce, city. Ta vyčerpanost, ano. Ale vy tady z těch energií odcházíte. Odcházíte pryč.
Odcházíte od něčeho, co vás dlouhodobě drželo, od čeho jste nemohla odejít. Je to nějaký vztah, který trvá několik let, několik roků. Tady jste něco dlouhodobě plánovala a teď už jste se konečně rozhodla od toho odejít. Ano. Máme tady rytíře poháju. Tady je někdo, kdo k vám přichází mezi 20 a 40 lety. Jo? To může být někdo mladší. Vy tady toužíte po něčem jiném, po něčem nevím. Tady je hodně bolesti. Ale tady je ukončení karmických věcí. No, vy tady z těch energií odcházíte, ano. To jsou věci, události, které vás trápí a služí vás strašně moc dlouho. Tady bude potřeba se od nějak obhájit. Ano. Takže tady se to opravdu může týkat i nějakých soudních záležitostí. Osmička pentaklů. Ano. Ty bolesti. Tady vám někdo neprojevoval ani nějaké ty city, byl k vám hodně moc chladný. Tady tyhle věci se můžou týkat i rozvodu. Ano. Ukončení nějakého procesu. Protože vy tady toužíte po nových začátcích. Ale jste tady hodně smutní, hodně... Možná i psychicky z toho člověka rozrušení, nemocní. Protože vám tady nebylo vlastně dáno to, na čem byste tady celou dobu pracovala s tím člověkem. No. A je to osudové. Tady už bude zhozena ta paska z očí. I tady pořád, tady bylo jakoby hlava versus srdce. Jo. Tady bylo pořád nějaké rozhodování, když vám ubližoval strašně moc, deptal vás, ano. Vy se tady psychicky, fyzicky vyčerpaná úplně. Tady tohle je energie, kdy chvíli přišel, potom zase nějak odešel. Mohly tady být i zásah nějakých třetích osob, ano. Ale jsou tady dva muži. Jeden je vodní znamení, může být a nemusí být. Velice chytrý člověk, který s vámi hodně manipuloval. A tady máme znamení ohně. Ascendent nebo luna ve znamení ohně. Ale tady to je energie, se které vy vlastně jakoby odcházíte, protože tady ten král holí, on je takový, on na chvíli je tady, na chvíli tady není, jo. Za chvíli ho prostě ani nevidíte. Ale vám tady přichází ten pohárek. Vám tady přichází naplnění, ta studna přání. S někým novým. S někým novým. A podívejte. Nějaká zpřízněná dušička vaše. To je nějaká vaše zpřízněná dušička.
kterou možná už dokonce znáte. Možná už ani víte, kdo je to. Tady přijde příležitost. Nové příležitosti, nové zprávy. Nové zprávy, mírnost. Tady bude opravdu mladší od vás, tady tento člověk. Tady přijde hodně vyvážené energie, tady přijde mírnost. Tady se ty vaše bolesti, oni se tady s tímto člověkem sklidní. On vám vlastně pomůže odejít od toho a jít za něčím novým. No podívejte, karta minulosti. Odejít z té minulosti, odejít pryč. Ale tady bude nějaké obhajování. No? Je tady konec karmických věcí, je tady konec věcí, které vás zatěžovaly. Tady jste si prošli hodně velkou krizi v té minulosti, ano. Tady je někdo, kdo je zabezpečený, dá vám tu hmotné zajištění. Tady tento člověk. Nevím, jestli na to dobře vidíte. Tady přichází král pentaklu. Tady ten král pentaklu moc dobře ví, co chce. Je tady nějaká spolupráce. Je tady nějaká spolupráce. Můžete ho poznat v práci. To není nějaký váš kolega, nebo... Je to někdo, kdo je v plné síle. Je to někdo, kdo umí pomoct. Bude se o vás starat. Pomůže vám. A bude to nejspíš někdo, kdo může být, no má hnědé oči, trošičku tmavší vlasy, ano. Je to zemské znamení, který k vám přichází s tím pohárkem lásky. No, tak krásné. A co to tady bude řešit? Tento člověk je sám, není nezadaný, pardon. No. 9 pentaklů. Tady se mám zhmotní vaše přání. On vám tady, tento člověk tady k tomuhle pomůže posunout se dál. Tady někdo hodně lpěl na majetku. Stagnace, možná vám i nějak finančně ublížil. Ale jde k vám někdo. Je to sice pomalejší energie, ano, ale mám takový pocit, že vy už se opravdu znáte. A s ním vám tady jde naplnění rodiny, naplnění v lásce. Je krásné. Tady ten posun, tady se budete hodně rozhodovat. Ano.
Tady se budete hodně rozhodovat, abyste tady od toho odešla, od té minulosti. Od toho člověka, co vám tady moc hodně ubližoval. Tady byly i nějaké klapy. Mohl o vás špatně mluvit. Někde vás pomluvit. Nevyzrala energie toho člověka. On vám tady vlastně dával nějaké iluze. To byly všechno klebety. Tady tyto věci. Iluze. By se tady z toho byla hodně špatná. Po psychické stránce. Ale tady jdete pořád. Věříte v tu lásku, no. Tady je ta královna poháru, to je citlivá žena, milá, která pořád věří v tu lásku, která i tady ale opravdu přichází. Má tady nový začátek, podívejte. Tady všechno musí skončit, aby mohlo začít to nové. Ale tady už jste hodně věcí docela i pochopili, no. Tady to bude nějaká rychlá akce, ale tady s tímto člověkem. Tady se rozseknou určité věci. Tady přichází nějaké řešení. No, podívejte. Vrcholky štěstí, no. Tady může být i dokonce svatba s tím člověkem. Tady se s ním můžete jít dokonce vdát. Víc si ho. Tady bude naplnění rodiny, krásně to máte. Moc krásné. Podívejte, král poháru. To je nádherné, on vás tak moc bude milovat, tak moc. Máme tady pár král a královna poháru. Tady vás čeká něco nového, krásného. Nový nádherný život, plný lásky. Se tady nemohla vůbec posunout tam ani zpátky. Takové to vaše pomyslné uvěznění sama v sobě vevnitř. To... Ale jde vám tady nová příležitost. Nová příležitost. Tady je to rozhodování. Tady v něčem se pořád balancuje, ano, tady je to rozhodování, máme ho tady dole. Ale tady přichází spravedlnost. Tyto energie se vyváží a přichází tady spravedlnost. Tady jste hodně zabojovala. Tady moc dobře víte, co chcete a se nenecháte ubližovat. Tady se někdo k vám choval hodně moc špatně, falešně. Tady toho člověka už odseknete ze svého života. Císař. Tohle může být znamení berana. Je to někdo, když se na to podíváte, tak on drží vlastně nějakou tu smlouvu, nějaké ty papíry. Detaily. Je to někdo ve vyšším postavení. Tento člověk. Může být starší od vás, tady tahle osoba. To říká, tady byl zasah třetích osob, tady
Tady je možné i, že vás někdy jakoby podváděl, ale tady přichází transformace, vy do té transformace přijdete. Tady tohle všechno vlastně skončí. Něco tady umře a něco nového zase začíná. Něco nového se zrodí, jako ten Fénix. Tady jste jako královna pentaklu. To jste vy, která se dokážete sama o sebe postarat, o tu rodinu. Nepotřebujete k tomu vůbec nikoho. Kartička. Tady procházíte vlastně už tu velkou změnu. Tady se ta studna přání otevírá ve chvilku štěstí. A máte tady velikou ochranu nad sebou. Máte tady velikou ochranu nad sebou. To je krásné. Ochranu před tím toxickým, před těmi toxickými vztahy, to, co vás zatěžovalo, je tady ta transformace. Velká arkana, ďábel a velekněz. Tady předtím jste ochránila. Z toho se už nemusíte bát a přichází k vám velké štěstí. Mocné zabezpečení tady s tímto člověkem. Finance. Láska po všech stránkách. Máme tady 10 pohárů, 10 pentaklů. Tady je ten soud, no. Je tady ten soud. Dávat si pozor na nějaké dokumenty, které podepisujete. Opravdu může tady opravdu být i ten rozvod. Z těchto energií se odchází, vaše duše tady touží po něčem novém, ale máte tady to rozhodování. Vy už se díváte na tu loď, kam vás odveze. Od toho se tady odchází, od tady těch energií. Necháte to tak, jak to je a odejdete pryč, ale tady bude nějaké soudní jednání. Ale máte tady velkou ochranu nad sebou. Podívejte. A Ace pentaklů. To je krásné. Tohle je završení všeho. To je Ace pentaklů, to je vlastně něco nádherného, nová příležitost. Tady se vám hmotní všechny vaše přání. Všechny vaše přání. Tady to nabírá na tempo, je to nějaká rychlá energie. Podívejte, máte tady kartu světa. Určitý okruh vašeho života se uzavírá a začíná tady něco. Začíná něco nového. Nový vstup do života. Máme tady kartu maga. To, co vy si tady manifestujete. To k vám přichází. Tohle k vám přichází. Máte tady jedno velké ano. To, co si manifestujete, to k vám přijde. Je tady konec, ukončení vašeho určitého cyklu života. Procházíte tady velkou transformaci. Jsou tam nové začátky, máte nad sebou velkou ochranu a velké šťastné změny k vám přichází. To je ta studna přání a vrcholky štěstí. Nádherné.
Podívejte, je to všechno na vás. Ano, je to na vás. Je to na vás. Odejít. Odejít od toho, kdo vám tady ubližoval. Odejít do těch energií špatných. Natočila kartička a přichází vám tady láska. Nová láska. Velké zničastné změny, láska. A na konci balíčku máme sežeňte si více informací. Tady jak máme ty detaily. Sežeňte si více informací. Pročtěte si pořádně smlouvu, papíry, které musíte podepsat. Ano, tady vás na to ty kartičky i hodně upozorňují. Ale nemusíte mít strach, je tady míru milovné řešení. A požádejte druhé o pomoc. Přichází k vám hojnost. Máte to moc krásné. Moc krásné. Stavební klady. Vy tady začnete budovat s tím člověkem ten nový život. Tady bude... Tady budete pracovat na té vaší rodině něco a máte tady vyšší silu znovu, podívejte. Tady máme velekněze, vyšší silu, ochranu a tady máme taky znovu. Takže jste pod nějakou božskou a ochranou. Nemusíte se bát. Nemusíte se bát. Je to sice tady běh na dlouhou trať. Tady ty soudní záležitosti, ale tady se to vyřeší. No ano, tady se teď možná cítíte nějaký trošičku osiřeli, samotní, ale je čas jít. Podívejte, je tady ta karta, že máte odejít. Tady je. Je čas jít. A jít za tou svou představou. To, co vy si přijete, to, co vy si manifestujete. A ta vyšší síla tady s vámi je. A na konci balíčku máme nový život. Podívejte, to je něco nádherného. Nový život. Cesta za něčím novým. Máte tady lásku. Krásně. Přestaňte bojovat a namísto boje splňte ze situací. Ano. Už stačilo toho boje. Už stačilo. Čarovná moc, intuice tě vždy povede k naplnění. Tu intuici máte, ano. A přijmi svou sílu. Podívejte se. A ta síla byla tady. Vy do té plné síly půjdete. Podívejte, tady na konci máme dobré zprávy, jsou na cestě. Ano, nemusíte se tady toho bát. A naslouchej své vnitřní bohyni. Naslouchej svému vnitřnímu já. Ano. Podívejte. Vyšli tolik přání, kolik tě napadne a nech vše plynout. Ono se to vyřeší. Máte nad sebou velikou ochranu. Takže já vám přeji hodně moc štěstí, ať vám tady tyto věci vyjdou. Nebuďte smutní, dokážete víc, než si myslíte.
překonat určité věci, ale tady vás čeká krásný nový život. Takže vám přeji hodně štěstí, hodně lásky a uvidíme se u dalších videí. Děkuji moc, nashledanou.